Ahoj děti, jsme na straně nadepsané dítiní dvě a pouštíme se do druhého cvičení. Prosím, společně nahlas přečteme zadání. Říkej a napiš. Tak nejdříve si řekneme, co máme na obrázcích. Tohle je budík. Tady Kladivo. Tady. Vodník. A ještě dvě. Kosti. Výborně. No, takže máme řečeno, co je na obrázcích, a vy budete za chvíli samostatně psát. Ale pozor. Budík, kladivo, vodník, kosti. V těch slovech slyšíme dítiní, takže si připomeneme. Když narazíte na dí, píšete d, měkké i. Kdyby to bylo dí, tak d, měkké, dlouhé i. Tí, t, měkké i. Tí, t, měkké, dlouhé i. Ní. N měkké I. Ní, N měkké dlouhé I. Tak vždycky, když se k tomu dostanete, podívejte se tady nahoru. Prosím, přerušte video, napište slova budík, kladivo, vodní kosti a potom se vraťte, porovnáme řešení. Držím vám palce. Tak, máte hotovo. Tak, to řešení. Tak, podíváme se. Budík. Kontrolujte. Postupně jste psali. B, U, D, měkké dlouhé I, K. dí. tam je. Máte? Výborně. Dalším slovem bylo slovo kladivo. To je náročné. K, L a d měkké, krátké i v o. Zase tady bylo di. D měkké i. Tak, co dál? Vodník. V o d n měkké, dlouhé i k. Takže tady jste použili ní. N měkké, dlouhé i. A poslední. Kosti. K o s t měkké krátké i. Tady jste použili ti t měkké i. Vy to máte správně. Ty brďo. Tak to teda veliká gratulace.